Tak a pomalu se nám sem nasunuli sběrací lisy. Máme tady celkem 4 lisy pro vás připravené. Možná si všimnete, 2 jsou takzvaně nablejskané a 2 jsou zatráčené. 2 jsou nové, 2 jsou od zákazníků. To, abychom demonstrovali to, že to nejsou lisy, které vždycky jenom nablejskáme na lištím a tady vám je budeme prezentovat, ale že jsou to lisy, které opravdu lisují a lisují kvalitně. Když je začnu jednotlivě představovat, tak ten lis z vašeho pohledu úplně vlevo je vlastně to největší, co Case v oblasti lisů na hranolovité balíky nabízí a vyrábí. Obecně vyrábí lisy, které mají komoru o šíře 80 nebo 120 cm, ve výšce 90 nebo 70 cm. A jak jsem řekl, toto pokud je ten největší, to znamená, dělá balíky 120 x 90 cm.